Já jsem to sami tu špičku, jo. Oprava, no. To je ptav. Máme co unout? Uveme, hoši, co uveme? Jdou zvedat. Ale kam mám bydlo, tak ty vole. No. To asi vyhlíš. Ty vole, držte huby. Tak moc jsem blíž. Tam se kříží. Jsme křížení. Musíš to povolit a vejš předat. Tak kuchyš to, nebo to spadne. To zabrali, už to mohlo být.